Chovejte se tak, jak třeba na akciovém trhu. No ne, počkej. Věř mi. Děkujeme za tohle okýnko. Tak je to debilní. To zrovna jde z mé hlavy. Ale není to zatím moc dobrý. Tak vylezu na strom, ne? To si musíš podívat a pak dáš info. Nemají ty stromy na hřišti? No, budu opět trošku nesouhlasit. Můžem všechno. Zajíci se počítají až pohnout. My budeme muset odsaď odejít někdy. Tak... Určitě ne. Mám to na záznamu. Morris porazil Alvareze a Luton čeká Double Game Week. Koho přikoupit k Nakambovi? To bude otázka dnešní fantasy show. Vítám vás u ní. A ve studiu vítám i Kateřinu Svitkovou, fotbalistku Chelsea. Katko, ahoj, mám hroznou radost. Ahoj, já moc děkuji za pozvání a taky se těším. A je tady s náma i Zdeněk Bobby Zlámal, což je, řekněme, průměrný hráč fantasy. Ahoj, Bobby. Ahoj, Kájo, děkuji za pozvání. Kačko, prosím tě, mě by hrozně zajímalo, když jsem tě k tomu dokopal, tak jaký jsou tvoje první pocity z hraní fantasy? Je to tak šílený? No, já mám takový smíšený pocity. Jako takhle, já už asi třetím rokem jsem chtěla to hrát, ale někdo mi vlastně nedal ten podnět, abych to hrála opravdu pravidelně, ale nevykašlala se někdy po nějakém 10. kole, když se mi nedaří. Takže vlastně samozřejmě ještě vůbec není to 10. kolo, takže třeba to vlastně dopadne úplně stejně, ale zatím se tam držím, a, ale není to zatím moc dobrý. No. Kdo je lepší ve fantě, ty nebo Chelsea? No, to možná bude 50-50. Dvě dna. Bobby, s jakou náladou přicházíš? Hele, v pohodě úplně, protože netočím, nebo doufám, to jsem si říkal tehdy i první kolo a točil jsem. Můžeme se zeptat Kačky, já se zeptám pro kamaráda, kolik máš bodů? Kolik mám bodů? Já jsem se nějak 57-58. Tak Bobby z toho vyváznul nakonec. Zajíci se počítají až pohonu, takže já s plnou pokorou jsem tady ticho a až se to vytočí, tak pak se k tomu vyjádřím. Je možný, že můžu i dneska točit, ale doufám, že ne. Jako, jo, tak... Já vlastně ani nevím, je to po kole, nebo je to jakoby celkový součet? Je to celkový součet bodů v tomhle kole. Takže, v tomhle kole, jo. Dobře. Takže bohužel teda točíš ty, ale vůbec to neznamená, že ten trest padne na tebe. A ve finále to ani nemusí být trest, ale my se k tomu ještě dostaneme. Každopádně myslím, že trest velký byl pro hráče Sheffieldu, že hráli proti Newcastle, co jsi na to říkala, osmička. No, jako samozřejmě to zabolí doma, to nechceš, no. Ale zase na druhou stranu za mě, jako pro hráčku, tak ten první gól byl trošku takový ošemetný. Já bych se sama hádala, že samozřejmě bych nechtěla, aby byl ten gól uznaný. Bohužel byla, trošku tě to sejme, no a pak se to nabaloval a Newcastle ten je rozjetej, takže... Bobby, budeme nabalovat na Newcastle? Já jsem absolutně spokojený, protože jsem koupil Trippiera před tímhle kolem, takže já jsem se jenom díval, jak to tam krásně nacentroval, dal gól, 3 asistence. Byl jsem extrémně spokojený a s jídlem roste chuť a já jsem chtěl víc. Já jsem chtěl, aby dal góla, ještě aby měl další asistenci, ale nakonec jsem s tím spokojený, kolik Trippier udělal bodu. Já jsem věděla, že jsem se měla koupit před totě kolem, ale ještě furt jsem nechtěla. No, no a poradila bys teďka všem, aby si ho koupili co nejrychleji, aby vlastně riskovali, protože Newcastle hraje taky v týdnu, vlastně mají tam pohár proti Manchesteru City, ale možná bude stát. Já si myslím, že by určitě měli, protože on je teďka na takový vlně, že mu je jedno, kolik zápasů bude hrát a myslím si, že určitě přidá hodně bodů i ty další kola. Newcastle má vynikající los, to prostě musíme zmínit, tam jsou velmi hratelní soupeři. Mě tam hodně zaujalo, že Wilson, pokud hraje, posledních 19 zápasů má 15 gólů. Bobby, je to pro tebe lákadlo? Je. Jen bohužel máme tři sloty na útočníky, takže já úplně nevím místo, koho bych ho vyměnil, ale lákadlo to je obrovský. Jak už si říkal, ten těžký los už mají za sebou a teď mají, já nevím, kolik zápasů, jednoduchý los, jsou rozjetí, ale spíš bych se soustředil víc na tu defenzivu, než na tu ofenzivu. To bych... Ty úplně nesouhlasíš, já tě k tomu přihodím možná i proč, protože Newcastle měl XG pod 4 v tomhle zápase, takže oni vlastně udělali dvojnásobek, to se většinou nestává.